To je paráda vás vidět naživo a ne v zoomových teda v obrázkách. To je něco, co jsem už rok a půl nezažil a už rok a půl jsme nedělali žádnou živou akci. Čímž se chci dopředu omluvit, pokud cokoliv vyhoří, tak je to velký překvápko pro nás, protože vlastně tady ten prostor ještě nemáme ani ošahaný a potřebujeme zjistit, co všechno nebude fungovat. Vítejte, jsem rád, že jste dorazili naživo. Vládní nařízení jsou, jaký jsou, tak se omlouvám za to, že na sebe musíme koukat takhle, tak vidím aspoň oči. A každopádně v kampusu Hybernská jste, předpokládám, z valný většiny asi poprvý? Nebo kde je tady poprvý? Ať tak jako tuším. Jo, super, tak to trošku osvětlím, kde vůbec jste. Kampus Hybernská je dost unikátní prostor, který je vlastně spolupráce mezi magistrátem a Univerzitou Karlovou. Začalo to tenkrát vlastně ještě s Filozofickou fakultou před x lety, teď se to přesunulo na tu celou univerzitní úroveň. A je zaměřený právě na inovace, na kulturu, na všechno možné, kde se setkává vlastně to univerzitní prostředí a občané města. A proto jsme tady i my, který prostě v tomhle prostoru nějak působíme. Já osobně zrovna vedu inovační laboratoř, pod kterou se vlastně koná tady ta akce. My jsme tady hlavně pro studenty, aby zvládli překonat ty strašlivé překážky, které jsou při rozjíždění čehokoliv nového. A když jsou v tom strašidelném stavu, ježišmarja, nevím, co mám dělat, nevím, s kým to mám dělat, nevím, jak to mám dělat, tak my jim vlastně pomáháme, aby toho byli schopní, aby vlastně překonali sami sebe. A každopádně inovační laboratoř taky nabrala trošku jako většího záběru. A nás zajímá totiž strašná spousta věcí, kde bychom i studenty, ale i dál lidi, prostě veřejnost, vás, který zajímají ty témata jako nás, tak aby jsme vlastně přitáhli nějakým způsobem sem a nějak podpořili vznik různých komunit na různý témata, aby se prostě věci děly. A jedno z těch jako krásných témat, který nám přišlo takový, že stojí za toho rozjet, je právě téma, používáme proto zatím ten anglický termín longevity, protože dlouhověkost nás odvádí někam, jakože vidíme ty lidi chudáky v LDNkách. Já to longevity prostě vnímám jako to, že já prostě nechci zestárnout. To není o tom, že nechci umřít, ale nechci zestárnout. A chci vědět, jak na to. A proto já tady budu hrát tu roli, řekněme, zvídavýho důchodce, který prostě bude zpovídat v dnešním setkání Petra Šrámka, se kterým se známe vlastně už jako několik let a vždycky ty diskuze s ním byly hodně inspirativní, osvěžující, takže jsme si řekli, jako s kým jiným začít než s Petrem, aby nám to téma nějakým způsobem představil. A zároveň s tím teda si vyzkoušíme vlastně i ten živej fyzický prostor po té době. A odbouráme ty úzkostné stavy, které jsme nabrali sezením za monitorem a budeme se zase socializovat a učit se, jak to je, oslovovat se normálně a možná se i aspoň loktem takhle dotýkat. Co jsem neřekl, ty praktické věci. Kdybyste potřebovali si odskočit, teď když už je akce rozjetá, tak vás poprosíme spíš takhle dozadu, tam jsou všude šipky na vlastně toaletu pro... jak se tomu říká, abych někoho neurazil. Handicapované, děkuji. Tady jsou jinak toalety na potom použití, ale ono, když to tady použijete, tak je třeba ta vzduchotechnika hodně slyšet, takže to vřele nedoporučuji při akci. A co bych ještě, vodu tady máte, chybí vám něco? U toho online je to jenom klik, tak já nevím teďko. Dobrý, skvělý. Petře, předám ti slovo. Petr je zakladatel Longevity Fora, venture kapitálového fondu zaměřeného na longevity, takže si myslím, že nás opravdu obohatí o spoustu poznatků a co nám neřekne během přednášky, to se doptáme. Takže Petře, je to tvoje. Tak já děkuji za úvod a strašně rád vás všechny vidím, také naživo. Opravdu je to úleva. Samozřejmě to dnešní setkání není o tom, abych tady nějak sáhodlouze přednášel a abych se věnoval něčemu velmi specifickému, protože i vy jste přicházíte vlastně s různorodým očekáváním a máme tady samozřejmě i následné posluchače z nahrávky, kteří ještě trošku jsou ve vleku toho digitálního světa anebo prostě si to rádi poslechnou v nějakém lepším čase, pokud jim tento nevyhovoval. No takže začneme takovou úvodní částí, kde teda opravdu se pokusím tu problematiku trošku rozebrat z různých úhlů pohledu, s tím, že
Pak budeme zodpovídat na vaše dotazy a samozřejmě i na dotazy, které přišly přes registraci. A těším se, že tam můžeme poodkrýt mnohem více detailů, takže v té první části se nebojte, že to pojedu poměrně rychle, určitě se dostane i na něco podrobnějšího. A napadlo nás, že jako určité ocenění toho, že jste dorazili osobně, tak jsme uděláme takovou malou soutěž, nebo spíš losování, není to soutěž. A z vás, kteří jste se teda, musíme vycházet z toho, kdo se zaregistroval, tak prosím, pokud se někdo nezaregistroval, tak to ještě udělejte. Vylosujeme jednoho účastníka a ten účastník získá knihu od Davida Sinclaira Lifespan, respektive toto je originální vydání, které je trošku specifické v tom, že je autorsky podepsáno přímo Davidem Sinclairem. Takže jeden z vás tuto knihu nakonec si bude moci odnést. Tak, takže pojďme k té úvodní části. Budeme se zabývat otázkou přirozenosti a nevyhnutelnosti stárnutí. A teď se na to budeme dívat z různých úhlů pohledu. A je potřeba vnímat, co to vlastně znamená v současném světě. A jedním z takových faktů, který si málo kdo uvědomuje, je, že každý den umírá na nemoci v důsledku stárnutí, jinými slovy na stáří, ale většinou jsou to ty nemoci indikované, 120 tisíc lidí. To je ohromné číslo v porovnání s tím, když řekněme, se stane nějaká nehoda, dejme tomu spadne letadlo, zahyne 120 lidí, tak samozřejmě to je tragédie. Svět o tom mluví 3 měsíce, ale 120 tisíc denně, to je vlastně něco, co přijímáme jako vlastně ono to je normální. A otázkou je, jestli to je normální. A tou otázkou normality a nenormality a možností to změnit se samozřejmě zabývá lidstvo od jak živa, protože nemoc, smrt, to jsou věci, které jsou vlastně naším nejstarším vývojovým dědictvím. A jsou i prameny, které se, řekněme, v době, mám pocit, že první je snad z doby 5000 let před Kristem, které už se touto otázkou zabývají. A lidi to samozřejmě láká diskutovat nad tématem věčného mládí nebo věčného zdraví. Vystřeba tady ten obraz od Lukase Cranacha z roku 1546, který se hojně objevuje k této tematice. To je samozřejmě ten pramen mládí, že jo? Nebo věčného mládí. Co je také důležité, je správně vnímat, co to vlastně je mládí, co to je stáří, protože ta definice se postupem času mění. Třeba když si nedávno někdo dohledal v určité studii, jaká byla definice starého muže v době Jana Amose Komenského. Že v té době za starého muže byl považován někdo v rozmezí 37 až 42 let. To byl starý muž. No a když někomu bylo, no 35 dokonce, a když někomu bylo 42 a víc, tak to byl kmet. Takže vidíte, že je to velice relativní. No a otázka smrti, stárnutí smrti, je vlastně i středobodem všech náboženství. Náboženství samozřejmě v tomto směru se snažila učinit přijmutí smrti snesitelnějším, tím, že nabídla vlastně to, že to není konec, že existuje určité pokračování v různých samozřejmě formách, podle toho, jaké náboženství to je. A nebo samozřejmě to i využívala ve svůj prospěch. Samozřejmě důvodem toho je prostá takzvaná racionalizace. Racionalizace je něco, co dělá mozek každého z nás, když se snaží vyrovnat s něčím, co je vlastně nevyhnutelné, co nemůže ovlivnit. Tak si to prostě zdůvodníme, že to je tak vlastně dobře, aby se nám s tím lépe žilo. Ono to samozřejmě je velice dobrá vlastnost.
ale pokud se to zabuduje do takového dlouhodobého a kulturně sociálního kontextu, tak je to něco, s čím se velice těžko hýbe. No a samozřejmě, jak jsem říkal, nejenom teda náboženství, ale celá řada dalších jakoby filozofických hnutí s tím velice účelně manipuluje. No, pojďme skočit od filozofie a podívat se na to očima vlastně biologie, respektive přírody, jak to vlastně je ve skutečnosti v přírodě. Ono totiž v přírodě ku podivu existuje celá řada dlouhověkých a dokonce nesmrtelných organismů. A nejsou to jenom nějaké prazvláštní organismy, jsou tam i vlastně organismy typu žralok grónský, který se dožívá až 500 let, nebo vedliba grónská, což jenom připomenu, že vlastně se jedná o savce, to znamená, je relativně blízko. Ale jsou tam i některé třeba pro vás překvapivé věci, jako koi kapr 220 let. Ale možná nejzajímavějším tvorem je takzvaná naked rat, takzvaná nahatá krysa, nebo krčí krysa, nebo jsou proto různé názvy. A to je velice blízký příbuzný normální běžné kryse, kterou známe. Akorát s tím rozdílem, že ona se dožívá 7x délky života běžné krysy. Ale co ještě zajímavější, že po celou dobu toho svého života, což je tedy asi 30 až 35 let, tak je absolutně zdravá. To znamená, netrpí takzvanými chronickými nemocemi, kterými trpí i samozřejmě většina zvířat, pakliže samozřejmě neuhynou v důsledku běžných jaksi životních podmínek. No a to je otázka, proč tomu tak je, proč vlastně biologie umožňuje takhle obrovské rozdíly. 7x, to je tragický rozdíl, to je prostě, to není o 10%, o 7%, to je opravdu obrovský rozdíl. Co je tam jiného u toho organismu? Jedna z věcí, kam možná směřuje zkoumání, je, že se zjistilo, že aktivita mitochondrií v tomto typu krysy je 7x vyšší, což je zajímavá schoda, ale samozřejmě se ještě neví. No, takže když vlastně smixujeme ten historický kontext a historický filozofický přístup s tím novodobým poznáním, jak to vlastně funguje v přírodě, a mimochodem to poznání, že třeba vedliba grónská se může dožít, nebo žralok grónský 500 let, to není tak staré, to samozřejmě nebylo jednoduché zjistit ještě před nějakou dobou. Takže jsou to poměrně nová poznání. A současný filozofický přístup, který třeba pokud vezmeme Yuvala Noah Harariho, předpokládám, že řada z vás zná jeho knihu Homo Deus, stručná historie zítřka, tak má kapitolu Poslední dny smrti, ve které přímo říká, že odstranění stárnutí je prvořadý světový projekt 21. století. A dodává, že druhým pořadí bude pravděpodobně nalezení klíče ke štěstí. No a ještě bych připomněl, že univerzální deklarace lidských práv klade právo na život jako to nejzákladnější lidské právo. Samozřejmě to bylo vždycky v kontextu násilné smrti, ale samozřejmě proč by se to nemělo stahovat i na jakýkoliv jiný způsob úmrtí. Nově příchozím bych dovolil si připomenout, jestli se zapsali u vchodu, protože tak, vy jste informován. Perfektní, perfektní. Tak. Takže když kombinujeme ty různé pohledy, filozofický, vědecký, tak vlastně se opět nastoluje ta otázka, je stárnutí přirozený a nevyhnutelný proces? No a tam právě ta věda v posledních 3 letech udělala ohromný pokrok a řekněme, ten samozřejmě princip stárnutí se zkoumá desítky let, ale ta akcelerace vědeckého výzkumu za poslední 3 roky je úplně neuvěřitelná.
Jenže je potřeba si uvědomovat, proč to tak vlastně dlouho trvá, aby i poznání, ke kterému věda dojde, nebo někdo z vědeckého prostředí dojde, se více nebo široce rozšířilo. A jedním z těch důvodů, proč je to pomalé, je vlastně fakt, že složité věci, nebo věci, které jsou komplikované pro pochopení, je dost těžké vlastně pro běžné lidi racionalizovat, nebo dát si je do svého reálného kontextu. Arthur C. Clarke to pojmenoval i těmito slovy, že jakoukoliv dostatečně pokročilou technologii nelze odlišit od magie. A když si to přeložíme do vlastně kontextu biologie stárnutí, tak biologie je proces natolik komplexní, že se vlastně zdá přirozený, nevyhnutelný a nezměnitelný. No a to bylo třeba důvodem, samozřejmě to trvá do té doby, dokud právě nemáme tu teorii fungování daného systému, která nám to vlastně osvětlí. Dobrým příkladem je vlastně v historii okamžik, kdy vznikla bakteriální teorie, teda teorie, že vlastně nemoci vznikají na bázi bakteriální infekce, poněvadž až ten moment bylo možné prosadit základní hygienická pravidla. Především samozřejmě v lékařské péči. Do té doby, i když se vlastně vědělo, že něco je špatně, tak se vlastně vznik nemocí považoval za něco asi přirozeného. Takže co je nyní jinak, abychom vlastně mohli ty vědecké poznatky posunout více do praxe, aby se to vědecké poznání mohlo více rozšířit. Především v oblasti vědy o stárnutí byl ustanoven určitý vědecký konsenzus. To znamená, jak jsem říkal, to stárnutí se zkoumá desítky let, ale těch teorií prostě bylo ohromné množství, včetně různých výpočtů, jaká může být maximální doba života člověka. Mimochodem to číslo se neustále zvyšuje za posledních 50 let. Ale před, myslím, docela asi 7 lety byl publikován takový vědecký, byla publikována vědecká publikace, která se jmenuje Hallmarks of Aging, nebo jakési principy body, klíčové prvky stárnutí, na které se de facto ta vědecká komunita shoduje a která je velkou oporou vlastně ve všem dalším zkoumání, čili je to jakýsi alignment toho vědeckého světa. To, co nám ohromně vlastně pomáhá a vlastně i zdrojem toho zrychlení vědeckého pokroku v posledních 3 letech, jsou další technologie. Především výpočetní technologie, umělá inteligence, samozřejmě i nějaké nanotechnologie nebo schopnosti sekvencovat genom, měřit ohromné množství parametrů. Tohle to všechno jsou určité technologie, kterým říkáme exponenciální, protože jejich vlastně výkonnost se vyvíjí po exponenciální křivce. A je to dáno tím, že ta výkonnost těch technologií vlastně se odvíjí od lidského poznání a díky tomu, že dneska lidské poznání se dá komunikovat instantně, v podstatě jeden vědec může provést experiment a v podstatě za hodinu to může vědět druhý vědec na druhé straně zeměkoule a stavět na tom svůj experiment, tak díky tomu dochází k tomu urychlování. No a když se urychluje víc věcí najednou a ty věci se vzájemně podporují, tak tomu právě říkáme konvergence. A ta konvergence těch technologií je právě zdrojem toho celkového urychlování našeho poznání. No a samozřejmě nemůže zůstat jenom u teorie, ale musíme vidět i ty praktické výsledky. A samozřejmě k praktickému řekněme, možnosti manipulovat s takzvaně s věkem dožití, co se říká lifespan, anebo s věkem zdravého dožití, kterému se říká healthspan, tak ta už se u různých modelových organismů objevuje určitě více jak 10 let, jo, byly nalezeny geny H1, H2 a další. Ale většinou to bylo na červech nebo na velmi jednoduchých organismech. Pak se to posunulo dále, pak to byly především myši, vyšší organismy, ale v posledních 3 letech už jsou to
vlastně výsledky různých intervencí na lidech, což je samozřejmě ohromné urychlení, poněvadž obecně v biotechnologiích víme, že zdaleka to, co funguje na myších typicky, má velmi daleko k tomu, aby to fungovalo na lidech. No a co se asi dále, nebo co podstatného dále se nyní děje, aby došlo k tomu obecnému přijetí, je vlastně přijetí určitými autoritami. Ku příkladu Mezinárodní zdravotnická organizace, která je správcem takových těch kódů onemocnění, kde jsou vlastně všechny indikace, které pak přejímají národní státy a vyplácí podle toho pojišťovny a to tím pádem vzniká ta zpětná vazba toku financí do aplikované vědy. Takže jinými slovy, funguje to dneska tak, že co nemá indikaci, to se neskoumá a nevyrábí, protože to nikdo neplatí. No a podařilo se prosadit před rokem a půl, že do toho seznamu se dostal kód, který vlastně není ještě přímo stárnutí jako takové, ale je definován jako příznaky spojené se stárnutím. Čili už v tuto chvíli je možné takovouto indikaci vlastně zapojit do celého toho systému financování biotechnologického výzkumu. FDA, to je americký úřad pro schvalování léků, tak je také nakloněn a dokonce vlastně schválil ohromnou rozsáhlou klinickou studii pro aplikaci jednoho vlastně preventivního léku právě s výsledkem ne konkrétní indikace jakoby nemoci, ale s výsledkem oddálení biomarkeru stárnutí. No a samozřejmě v různých národních státech vznikají nějaké konkrétní aktivity, já se k tomu ještě vrátím. A v neposlední řadě vidíme ohromně rostoucí zájem vlastně o komercionalizaci těch výsledků. To znamená, do té oblasti tečou privátní soukromé peníze a je celku jasné, že ty peníze mi netekly někam, kde by se jednalo o nějaké blouznění nebo o nějaké sny, jako když se Ponte de León vydal někdy, nevím, jestli v 16. století hledat studnici věčného mládí do Ameriky. No, takže zpět k tomu vědeckému konsenzu. To, co tady vidíte, to je vlastně schematické vyjádření těch takzvaných hallmarks of aging. To znamená jakýchsi 9 kategorií, ve kterých dochází k určité postupné degradaci nebo problémům a které všechny dohromady vlastně tvoří ten výsledný efekt toho, že stárneme nebo že se nám vlastně něco děje. Bych to jenom ve stručnosti prolítnul, tak začneme tady nahoře, genomická instabilita díky různým vlivům, zejména prostředí, dochází vlastně k narušování naší genetické informace a samozřejmě to pak následně generuje problémy. Zkracování telomer, že jo, telomery jsou takové ty ochranné koncovky na chromozomech, které vlastně zabraňují tomu, aby docházelo k, řekněme, jenuše rozplétání a dalším problémům, ale ty telomery se zkracují, jednak teda s buněčním dělením, ale tělo má schopnost je zase regenerovat, ale to se neděje v případě nějakých dalších jakoby problémů a zejména se to neděje s přibývajícím věkem. Epigenetické změny. Jo, možná, že někdo z vás si ještě může myslet, že epigenetika je něco jako EZO, ale samozřejmě tak tomu není, to epigenetika je věc, která je centrem naprosto seriózního výzkumu. Je to vlastně určitá. Jednoduše se to vysvětluje, že náš genom je jakási digitální informace, jakási digitální knihovna a ta epigenetika nad tím je takzvaně analogová informace. To je vlastně ten software, který se v průběhu času adaptuje na to naše prostředí a umožňuje číst tu knihovnu. A samozřejmě ta epigenetická informace je také dědičná. Ale právě proto, že se adaptuje, tak je snadněji poškoditelná, respektive ovlivnitelná zase naším životním stylem a tím pádem potom může přestat zapínat, vypínat ty správné geny, které my potřebujeme. Ztráta proteostázy, možná zní trošku víc odborně, ale řekněme, že tělo využívá ke své činnosti samozřejmě obrovské množství různých druhů proteinů, jsou takové mikrostroje a ty stroje kolikrát mají jeden účel, který splní za 1/10 vteřiny, a pak je potřeba zlikvidovat. A
A proto stáza je samozřejmě schopnost buněk ty využité proteiny likvidovat, recyklovat. To vlastně takový vlastně systém odpadního hospodářství. A tahle schopnost se samozřejmě také s přibývajícím věkem buňky ztrácí. Deregulované, tady se jmenuje nutrient sensing, to je vlastně schopnost vlastně zase buňky i dětského těla reagovat na různé signály z prostředí správným způsobem. A tato schopnost opět klesá. Mitochondriální dysfunkce. Víte, že mitochondrie jsou základní součástí naše buněčné energie, jakési symbiotické původem bakterie v našich buňkách. A ukazuje se, že právě mitochondrie a jejich schopnost generovat energii je naprosto klíčová pro proces stárnutí. A možná, že právě proces stárnutí mitochondrií může být jeden z těch hlavních vlastně důvodů, proč vlastně naše buňky a tělo stárnou. Celulární senestence, to je něco, kdy ta buňka už, řekněme, z nějakých důvodů se rozhodne přestat plnit svou funkci, ztratí takovou tu svoji diferenciaci, přestane vědět, jestli je srdeční buňka nebo kožní buňka a začne dělat neplechu, což může vrcholit rakovinou, anebo prostě jenom vysílá negativní signály do svého okolí a tím způsobuje kaskádovité zvýšení vlastně třeba zánětlivosti v těle. Vyčerpání kmenových buněk, vyčerpání tvorby nových kmenových buněk, kmenové buňky se neustále tvoří v lidském těle, samozřejmě tahle schopnost opět klesá v průběhu stáří a pakliže třeba nesportujeme, tak je velice omezená. A změněná mezibuněčná komunikace, zase v tom těle nastává zmatek v té komunikaci a buňky si přestanou rozumět a pak zase opět kaskádovitě vzniká určitý zmatek. Takže to byla taková vsuvka, trošku řekněme pro osvětlení těch hlavních kategorií, které se považují za ty známky stárnutí. Nedá se říct, že to je jako prostě spravím si těle těch 9 a budu v pohodě, ono se to vzájemně prostě podvazuje, něco předchází něčemu jinému, čili je to samozřejmě daleko složitější a je celá řada dalších prvků, které možná tady ještě nejsou podchyceny, ale pro tu základní orientaci to stačí. No a teď možná čekáte konečně tu odpověď na otázku, jestli teda opravdu můžeme stárnutí zpomalit nebo zvrátit. No a to odpovědí samozřejmě jsou ty experimenty. Já jsem si těch experimentů je samozřejmě za poslední 3 roky celá řada, nebo klinické studie dokonce. A já jsem si vybral jednu, která je velice čerstvá. Já myslím, že to publikovali zhruba možná před 3 týdny. A to je zajímavá studie dopadu změn v životním stylu na biologický věk. Ta studie je renomovaná, to znamená, stojí zatím jako významné instituce a spočívala v 9-týdenním programu 43 účastníků, čili 9 týdnů, velmi krátká. Kdy ty účastníci samozřejmě měli pod kontrolou a podle takových těch doporučení, které dneska známe, kvalitní stravu, spánek, cvičení, relaxaci a plus dostávali nějaké základní doplňky, což jsou třeba probiotika, fitonutrienty jsou určité pomocné látky na bázi tedy většinou zeleninou bylin a nějaké doplňující ještě samozřejmě vitamínová rovnováha a tak dále. No a co se nestalo, když změřili biologický věk, což je něco, co dneska už ta věda umí, tak zjistili, že po těch 9 týdnech ti účastníci v průměru získali 3 roky navíc, co znamená došlo vlastně k reverzi. Tady si možná řeknete, no jo, jak dneska se měří biologický věk, to může být jako takový, že kdo, je to pravda vůbec? Tak samozřejmě těch metod je celá řada a mezi jednu z nejvyzkoušenějších statisticky dobře fungujících patří takzvaná DNA metylace. A to není nic jiného než ta epigenetika. Protože se zjistilo, že ta epigenetická informace analogová zastarává v průběhu času, je to třeba David Sinclair, to přirovnává, pokud teda někdo pamatuje, to je DVDčka, tak tam byla nějaká digitální informace a na
to bylo zalitý v nějakém plastu a když to někdo hodně poškrábal, tak samozřejmě docházelo různým prostě poruchám a už to nečetlo tak dobře tu informaci. A to vlastně ten povrch, tak jak je vyleštěn anebo poničen, to je ta epigenetická informace a tu právě ta takzvaná DNA metylace metoda, která ji dokáže změřit. Takže v tomhle případě zjistili zlepšení o 3 roky, ale to není jediná studie, jak jsem řekl, ta je velice čerstvá, zaměřená na něco, co jako celkuje v dosahu kohokoliv z nás. A jsou další studie, třeba existuje studie, která tady má tu zkratku TRIM, tam vlastně docházelo k tomu, že pomocí určitých přípravků regenerovali brzlík. Brzlík je jakýsi orgán, který poměrně brzo v těle degeneruje. Takže slouží zejména dětem po narození a mladým, velice mladým lidem k tomu, vlastně, aby měli extrémně vyšší odolnost. To je důvod, proč malé děti mají tak vysokou odolnost proti nemocím. A pro nás bohužel už ten brzlík je vlastně kompletně zdegenerován a nefunguje. A oni našli metodu, jak ho trošku obnovit a houla, najednou to mělo dopad samozřejmě na jakoby celkové biologické stáří organismu. Ta studie omlazení o 8,5 roku za 6 měsíců vlastně staví na přípravku kalcium AKG, což je alfa-ketoglutarát, to si nemusíte pamatovat jako odborně, ale je to něco, co třeba používají sportovci už delší dobu, a i když tato forma je trošku jiná. A tam dokázali opravdu během 6 měsíců to reverzovat v průměru o 8,5 roku. Zná, někdo se dostal ještě mnohem víc, někdo samozřejmě třeba ne, závislosti na tom, jakým stavu kdo byl. No a ta poslední studie TAME, to je ta obrovská, kterou právě schválil americký úřad pro léky, ta je zaměřená na zkoumání podávání metforminu. Metformin je velice dobře známý, starý, extrémně levný lék na diabetes typu 2, který mimochodem působí na funkci mitochondrií. A úplně náhodou statistici zjistili, ke svému překvapení, že lidé, ač diabetici, kteří jsou na léčení tímto lékem, se dožívají vyššího věku než zdraví lidé. Což samozřejmě bylo trošku kontraintuitivní, že jo? Když je nemocný, má diabetes, tak jak možný, že se v průměru dožívají vyššího věku. A padlo právě podezření v úzovkách na metformin a je několik dalších studií, které se tím zabývají jakoby detailněji, ale tato je první, teď nevím ten počet těch účastníků, který je tam plánován, ale mají to být nějaké 10 000 účastníků, čili tato bude opravdu jako statisticky velmi, velmi věrohodný. Stojí zatím vědec, který se jmenuje Ner Barzilai, mimochodem taky napsal moc pěknou knihu. No a když bychom se zamysleli, že jo, to je pár let jakoby prodloužení, tak vraťme se k tomu, co jsme viděli buď třeba u té krysy, anebo když bychom teda řekli, že už chceme manipulovat, tak u myši obecně se daří prodloužit biologicky vlastně řekněme, tu dobu dožití o 50%. Tady je uvedena jedna z metod, což je nějaká vlastně frakce krevní plazmy, ale nicméně samozřejmě u těch myší je možno pak zkoumat i detaily, takže je vidět, že k omlazení dochází u různých orgánů různě rychle. Což je mimochodem také důležitý poznatek, který zpět nás jakoby vrací k tomu údaje o biologickém věku. Naše tělo stárne různě rychle, v různých částech a dokonce v různých obdobích. To znamená, naše orgány vlastně i v závislosti na tom, jak jsou třeba využívány nebo zatěžovány, mohou mít různou rychlost stárnutí. A pokud bych vzal jakoby celkově a za pomocí třeba metod takzvané měření právě struktury proteinů v lidském těle, tak se zjistilo relativně nedávno, že dokonce dochází k takovým třem jakoby silným zlomovým bodům v průběhu života, kdy se člověk jakoby přepíná do nějaké jiné fáze stárnutí a jakoby skokově rychle zestárne.
Ten první přelomový bod je kolem 35, statisticky samozřejmě, jo, čiže u každého to může být trošku jinak. A ten druhý přechodový bod je v 65 a ten poslední je 78. Dá se říct, že v těch prvních třech fázích dochází pořád k nalezení k nějaké, řekněme, určité stability toho lidského těla, že to ta poslední fáze už je patrně nestabilní a proto vlastně dochází následně teda až teda k úmrtí. No a jsou samozřejmě vědci, asi vás nepřekvapí, že tady právě zmíním profesora Davida Sinclaira, který je profesorem na Harvardu, kteří se zabývají určitými agresivnějšími metodami nebo metodami, které mohou udělat daleko víc než těch několik let. No a David Sinclair i mimochodem popsal poměrně zajímavě informační teorii stárnutí, je i součástí té knihy a kniha u nás vyšla v českém překladu Konec stárnutí nakladatelství Melville, tak vřele doporučuji. A v lednu se nám povedlo ho domluvit rozhovor v Hyde Parku, byl teda, jo, takže to věřím, že lze najít na záznamu, kdyby vás to zajímalo. A on právě popisuje to přirovnání, které jsem říkal, té digitální analogové informaci, ale oni zároveň ve své laboratoři jako první na světě dokázali úžasnou věc pomocí takzvaných Yamanaka faktorů, což asi nemá smysl rozebírat do detailů, ale je to nějaká specifická informace nebo látka, skupina látek, jsou čtyři, které se dají poskytnout buňce. A buňka udělá to, co třeba dělá běžně třeba pohlavní buňka, spermie. Ta se vlastně zrodí i ve starším těle, ale je schopná zvrátit své biologické stáří vlastně do bodu nula, respektive do bodu velmi mladého. A jim se to povedlo udělat vlastně uměle, tím, že ty Yamanaka faktory po nějaké modifikaci stříkly a konkrétně do buněk očního nervu a dokázali, že oční nerv u myši, který vlastně byl z nějakých důvodů zničen a ta myš neviděla, tak vlastně po stříknutí té látky, tak ty neurony v očním nervu, mimochodem oni si vybrali oční nerv z toho důvodu, že neurony jsou známé tím, že právě neregenerují. Spousta jiných buněk je schopná regenerovat sama, ale neurony ne. A oni přesto dokázali, že ten oční nerv vlastně zregeneroval a dorostl a ta myš začala vidět. Oni to samozřejmě dokázali jako odhalit tím, že jí dávali nějaké věmy, takže dokázali opravdu potvrdit, že došlo k obnovení funkce toho očního nervu. No a oni předpokládají, že tím bude možné léčit nejenom teda oční poruchy nebo třeba slepotu nějakých druhů, ale že bude možné tu metodu rozšířit i na jiné části, popřípadě i celý organismus. Samozřejmě ten klíč je v tom, že ty Yamanaka faktory, za které právě profesor Yamanaka získal Nobelovu cenu, tak jsou známy už další dobu, ale oni měli problém v tom, že tu buňku vraceli do úplně toho vlastně nediferencovaného stavu. Znáte úplně té základní kmenové, jako do formy kmenové buňky, co znamená, to samozřejmě, když uděláte někde ve svém těle, tak ta buňka začne dál fungovat jako nádorová buňka, protože začne se šířit, začne růst bez toho, aniž by plnila tu konkrétní funkci. Oni právě modifikací těch Yamanaka faktorů dokázali, jako kdybyste si řekli, nebudu se omlazovat do bodu nula, ale obladím se do, řekněme, věku 20 let. Tak tohle je asi ten jejich princip. No jinak profesor David Sinclair má poměrně širokou publicitu, protože on se vlastně rozhodl jít cestou jako jeden z prvních z akademické sféry o tom začal u těch vlastně u stárnutí, vůbec o tom paradigmatu začal mluvit, čímž nejdřív nebyl úplně oblíben, ale teď už je velice respektován, platí za jednoho z top, myslím, teď nevím, jestli top 10 nebo to 40 influencerů v této oblasti na světě. A samozřejmě má spousty rozhovorů na YouTube nebo podcastu, takže opět doporučuji. Tady je taková zajímavost, tady je fotka, tohle je fotka aktuální, od z minulého roku, a tohle je fotka o 7 let starší.
A tady asi je vidět, že to nevypadá, že by úplně stárnul. Tím nechci říkat, že si něco stříká, ale samozřejmě on mluví otevřeně o svém životním stylu a o věcech, které třeba se dají asi doporučit každému. No ale máme tady ještě jeden příklad, kterým je paní, která se jmenuje Liz Parrish. Ta je vlastně také součástí poměrně jakoby progresivního výzkumu, konkrétně genových terapií. A ona také za začátku neměla úplně korektní pověst, protože ona k tomu přišla ne jako z té akademické sféry, ale vlastně díky životnímu příběhu. Její syn trpěl nějakou poměrně složitou genetickou poruchou, vlastně mu ubývalo svalstvo a ona vlastně se rozhodla udělat cokoliv, předtím podnikala, takže měla určité vybavení finanční, takže vlastně zorganizovala určitý test, určitý program, který umožnil tomu jejímu synovi provést genovou terapii, která normálně jakoby není normálně možné provádět. Ale aby to bylo vlastně zaplatitelné, protože to stálo asi 2 miliony dolarů, tak vlastně jako alternativní verzi, která souvisela s prodlužováním telomér, vlastně aplikovala na sebe. Čili podstoupila tu terapii před 4 lety, no před 5 lety a tím se vlastně stala takzvaným pacientem nula tohoto typu terapie. A publikuje veškeré výsledky o tom, jaký je organismus a dneska vede výzkumnou firmu, spolupracuje s dalšími věci, rozvíjejí vlastně ty postupy, kterými je možné vlastně docilovat určitých efektů. A já jsem s Liz Parrish mluvil před nějakou dobou přes Zoom a nedalo mi to a vyfotil jsem si ten obrázek, jo, protože po těch 4 letech mám pocit, že se trošku změnila. Já myslím, že asi ano, že samozřejmě, jako asi si musíme odmyslet líčení, ale to je opravdu fotka střížená ze Zoomu, čili není to jako stylizovaná fotka, že by jako někde ji publikovala. Asi 50. 50 jí bylo minulý rok, 51. To, no já myslím, že jako za 20 let to poznáte. Uvidíme. No takže věci se hýbou a všímají si toho samozřejmě instituce a ty národní státy, jak jsem říkal, že se k tomu ještě vrátím, tak třeba Anglie je takovým určitým vzorem, ta už před minulým roce zavedla národní strategii longevity, která si klade za cíl vlastně do konce roku 2035 zvednout průměrný zdravý věk dožití v celé Anglii o 5 let. Jo, což jako na první pohled se může zdát jako relativně málo, ale ono ve skutečnosti je to strašně moc, protože zaprvé průměr do průměru to znamená, že spousta lidí to bude muset udělat toho mnoho víc, protože další spousta lidí to řešit nebude. A za druhé, ten efekt, který z toho plyne, je naprosto dramatický a k tomu se také dostanu. My v rámci Longevity Fora spolupracujeme s těmi lidmi, takže vlastně něco podobného vlastně Longevity Forum EU chce dosáhnout i tady u nás, akorát my říkáme o 10 let. Ale zase my jsme menší stát, takže tady ty věci mohou jít trochu rychleji. V Singapuru je velice zajímavé centrum vedené profesorem Brianem Kennedy pro zdravé stárnutí. Vzniká celá řada hubů po celém světě. Samozřejmě hodně je to ve Spojených státech amerických, Buck Institute, Life Extension Advocacy Foundation, čili opravdu těch aktivit je ohromné množství. My jsme také součástí, spolu zakládali jsme Evropskou longevity iniciativu, která vlastně má za cíl iniciovat i nějaké změny v evropské legislativě. Už jsem zmiňoval teda ty Yamanaka faktory a použití teda toho tý prevence stárnutí v té studii TAME, což jsou opravdu jakoby milníky strašně důležité pro akceleraci dalšího postupu a ten kód. No, takže jsou tady předpoklady a i důkazy o tom, že s biologickým věkem lze manipulovat. My vlastně s tím měřením biologického věku zjišťujeme, nebo i ty firmy, které s tím pracují, zjišťují,
že v běžné populaci to může se pohybovat dokonce plus minus až 20 let. To znamená, že z určitý úhlu pohledu někoho, komu je 50, tak mu ve skutečnosti může být biologicky kolem 30, anebo možná třeba kolem 70. Samozřejmě typicky to akcelerované stárnutí souvisí třeba, může to být třeba s chemoterapií, anebo velice špatným životním stylem. Genetika v tom hraje určitou roli, ale jenom u poměrně malého procenta populace. Zhruba 2 nebo 3 % populace mají ty supercentenarian, nevím jak česky to říct, geny, které mi umožní opravdu dlouhověké dožití třeba těch 110-120 let. A dokonce i aniž by teda museli nějak jako moc řešit svůj životní styl, ale bohužel to je velice málo. U většiny z nás ostatních to znamená, že proto prostě musíme něco udělat. No, když se ale podíváme na aktivitu lidí v průběhu jejich života, tak tady vlastně na tom grafu vidíte, někdo si dal tu práci, že vlastně dal nějakou 100% úroveň a teď měřil, kdy to klesá, stoupá v průběhu života a zjistili, že vlastně od začátku 20. století vlastně ta křivka vypadá víceméně pořád stejně. To znamená, řekněme, že někdy kolem 20 dochází teda k nějaké prudké akceleraci, a pak se to trošku zvyšuje asi se řekněme, zvyšujícím se množstvím zkušeností a pak kolem 60. roku věku to začne klesat, ale poměrně rychle, patrně asi v souvislosti s odchodem do důchodu, až to klesne úplně dramaticky kolem 65. a pak už jenom pozvolně to klesá. Čili tady vidíte, že je to takový jakoby kopec aktivity, v tomhle případě ekonomické aktivity. No a teď si to můžeme promítnout ještě do druhé křivky, která představuje vlastně spotřebu. To znamená ekonomická spotřeba jednotlivce od narození, tady je to od nuly, až po smrt. A tady samozřejmě logicky vidíte, že na toho jedince prostě připadá nějaká spotřeba. Jo, je potřeba vynakládat určité náklady, které bohužel tady ke konci života skokově rostou, protože samozřejmě moderní medicína se snaží každého udržet při životě co nejdéle a nebylo by etické tedy při tom šetřit. Ale výsledkem je, že tady máme vlastně tři plochy. Jedna je ta, která vytváří ten přebytek a pak jsou tady dvě, které vlastně dotuje. A tady vidíte, že ty, které dotuje, jsou významně větší než ta, která vytváří přebytek. Tak si kladete otázku asi, jak tohle může fungovat. No ono to samozřejmě fungovalo proto, že těch, kteří byli aktivní, bylo v minulosti podstatně více, než těch, kteří tady spotřebovávali tu obrovskou plochu. A tady fakt se mění díky demografickému vývoji. Dochází k prudkému stárnutí populace na celém světě. To nejenom, to se netýká vyspělých zemí, to se samozřejmě týká i rozvojových zemí, poněvadž tam dramaticky klesá porodnost. V podstatě jakákoliv rozvojová země, která, řekněme, poskočí trošku životní úrovni, tak ta porodnost klesá dramaticky a ve vyspělých zemích už je samozřejmě pod tím koeficientem 2,1, což je takový ten prostý reprodukční koeficient. Takže tohle je alarmující. Ale mám tady ještě jeden graf, který vlastně ukazuje průběh, vlastně ta červená linka, průběh procenta, no počtu úmrtí kolem roku 1900. Tady vidíte, že vlastně samozřejmě v té době bylo ohromné úmrtí dětí po narození nebo při narození. Pak relativně jakoby vyšší v průběhu času s nějakým vrcholem kolem 70. roku věku. No a když se podíváme, jak vypadá křivka někde kolem současnosti, tak samozřejmě je logické, že se podařilo snížit tu úmrtnost při narození, prakticky minimalizovat či eliminovat v průběhu života a ono nám to takhle jako roste a vrchol se nachází někde kolem 90. roku věku. Tak jako to si říkáte, to je dobrý, jo? Že jsme vlastně zejména díky moderní medicíně dokázali to takhle jakoby protáhnout a tím pádem ušetřit tohle ohromné množství životu. Ovšem,
Teď si můžete říct, co znamená tohleto červený pásmo. To červený pásmo představuje vlastně incidenci nebo výskyt chronických onemocnění. Čím je to temnější, tím víc těch chronických onemocnění máte, vlastně takzvaný, se říká komorbidity. A tady vidíte, že to červený pásmo vlastně se nezměnilo za těch 100 let. To je pořád stejné. Co se změnilo, je, že obrovské množství populace se vlastně dostalo do té červené zóny. No a to je zdroj těch masivních problémů, kterými vlastně čelí současné zdravotnictví, respektive i bude čelit a promítá se i do takových situací, jako je COVID, protože COVID logicky, jeho dramatičtější průběh souvisí s množstvím těch chronických onemocnění, který ten daný člověk má. Čím více v tom červeném pásmu, tím větší problém samozřejmě ten organismus má i s tím COVIDem. Takže to je další křivka, která je vlastně alarmující a mimochodem bude asi výsledkem toho, že ty národní zdravotní penzijní systémy budou kolabovat už v příštích, řekněme, 5 letech. Čili není to vzdálená budoucnost. Někdo si říká demografické stárnutí, jo, dobrý, máme 50 let, ale to tak není. Jo, ty systémy to neutáhnou. Čili co s tím? A to, co s tím vlastně už bylo navrženo vědci před nějakou dobou, asi před 7 lety, říká se tomu Geroscience hypotéza. A to je vlastně hypotéza, která říká, pojďme využít právě toho progresu, toho vědeckého pokroku v stárnutí a pojďme tu křivku stárnutí položit. To znamená jinými slovy, křivku stárnutí v tom, ve vztahu k tomu předchozímu grafu, tu červenou zónu pojďme vlastně zúžit, zkompresovat do toho pozdějšího věku. Odložit nástup chronických onemocnění, protože odložením rychlosti stárnutí dochází automaticky k odložení nástupu těch chronických onemocnění. Čili tomu se říká Geroscience hypotéza a to je vlastně ten středobod toho, čím se dneska zabýváme a co, jak se zdá, se daří. Takže já si myslím, že to zní logicky. Že to, ty přínosy dávají velký smysl jak pro jedince a jeho aktivitu i vlastně zdravou psychiku, tak i pro celou společnost, jak z pohledu teda sociální služeb, tak z pohledu ekonomiky. Mimochodem spočítalo se, že v průměrně vyvinutém státě prodloužení toho zdravého věku dožití o jeden rok má přínos ve vyjádřitelný jako 1% bod HDP. Říkám bod, to znamená, jestli máme HDP 5%, tak můžeme mít 6%. A jestli my řekneme jako Longevity Forum, že to vytáhneme o 10 let, tak můžeme mít HDP o 10% vyšší. Jo, to samozřejmě. Pardon? Samozřejmě je to ilustrace, čili jako velmi hrubá, nicméně tady vlastně v tomhle místě, to je to místo, kdy už začínají naskakovat ta chronická onemocnění, čili lze to vyjádřit touto křivkou. Jo. To samozřejmě, co to ovlivňuje, to, že se ta křivka zlomí, to může, aby mělo začínat podstatně dříve. Takže je to všechno logické a všimněte si, nemluvil jsem o nesmrtelnosti a podobných věcech, protože to vlastně jakoby je úplně jiná tématika. A přesto se najde opozice. A typické jakoby argumenty opozice je, a teď to nemyslím jako opozice, jako v tvrdém slova smyslu, ale prostě v těch diskuzích, které vedeme, tak stárnutí je přirozené, to prostě není nemoc. A proč teda jako to jako řešíte, jo? A samozřejmě to je z důvodu toho podvědomého nebo toho odporu proti narušování nějakého zavedeného pořádku. A právě problém je v tom, že lidé okamžitě jakoby odskočí od těle těch efektů toho zdravého dožití a automaticky si přeloží, že se jim prodlouží věk v té červené fázi. To znamená, jo, já bych tady měl být o 5 let díl nemocnej, no to teda já nechci.
Jo, a to samozřejmě o tom nikdo nemluví, ale všem to automaticky naskakuje. Nikomu nedochází, že nejde o prodloužení toho konce, ale prodloužení toho středu, které dokonce může vést i k tomu, že vy založíte novou kariéru, třeba i novou rodinu. Mimochodem, všechny ty metody mají vliv i na obnovení třeba reprodukční schopnosti. Už jsou jako dost pokročilé věci v té oblasti. A samozřejmě je tady ohromná obrana toho kulturního a společenského paradigmatu právě třeba i na bázi určitých třeba křesťanských principů, které fungovaly dobře v době, kdy opravdu jsme nevěděli, co s tím. Jo, ale v době, kdy už jakoby tam prostor je, tak nás začínají brzdit. No a úplně teda na závěr, abyste se asi ptáte, co teda jako konkrétně byste třeba mohli udělat i vy, pokud teda nechcete genovou terapii za 2 miliony dolarů, tak samozřejmě je toho celá spousta. My to často vysvětlujeme na takovéhle pyramidě, kde tam se musíte nejdřív podívat vpravo dole, je samozřejmě základem ten životní styl. A jsou tady vyjmenované věci, které asi všichni víte, ale musím upozornit, že je problém v tom, že definice toho, co to je zdravá strava, typicky se v průběhu času dramaticky změnila. Když si vezmete zdravá pyramida založená na jeste malé porce celý den a cereálie a tak dále, tak to je samozřejmě z pohledu toho aktuálního výzkumu úplně špatně. Jo, protože ty teorie samozřejmě byly postaveny v dobré víře, možná s pomocí Coca-Coly, ale nicméně dneska ty experimenty ukazují, že typicky samozřejmě funguje třeba takzvaný ten přerušovaný půst, to znamená omezení právě příjmu jídla. Dokonce jsou experimenty, které vlastně jasně ukázaly, že zkoušeli vlastně myši krmit různými druhy stravy. Jo, jednu zdravě, druhý jim dávali hamburgery a podobné věci. A v podstatě ono to sice mělo nějaký vliv, ale úplně největší vliv mělo to, kdy ty myši krmili. A ty myši, které krmili jenom jednou denně, ačkoliv dostávali úplně stejné množství jako ty ostatní, tak žili podstatně déle než ty, které byly průběžně krmeny celý den. Při stejném množství. Takže ta paradigmata se mění a existují informační zdroje, které to osvětlují. Třeba doporučuji u nás, jsou dobré, když tak dáme potom do komentářů k té události nějaké dobré zdroje, abyste to nemuseli hledat. Takže to je základ, ten musíte mít předtím, než jakoby chcete jít dál. To součástí toho základu je samozřejmě i to, že víte, že nebo máte do nějaké míry jistoty zjištěno, že nemáte nějaké problematické onemocnění, protože typicky rakovina je něco, co by si úplně nerozumělo s tou vrstvou číslo 2. Ta vrstva číslo 2 zpravidla směřuje k nějakému posílení nějakých vašich funkcí, třeba posílení fungování mitochondrií, generování více energie. No a samozřejmě, pokud sobě máte nějakou neplechu patologickou, tak když dodáte více energie, tak můžete posílit i tu neplechu. Takže tam je potřeba už opatrnic, ale ty látky, které jsou tady vyjmenované, patří mezi ty vyzkoušené. No a pak je třetí vrstva, která samozřejmě ještě není dostupná pro, řekněme, běžnou populaci, ale je právě ve stádiích, kdy se připravuje do formy schválených intervencí. Třeba tady uvádím tu degradaci cholesterolových plátů, což je jakoby poměrně unikátní metoda jedné z firm v našem portfoliu našeho fondu, která dovoluje degradovat až o 50%. Něco, co jakoby je příčinou dneska většiny kardiovaskulárních problémů a tedy většiny úmrtí na světě. Ale znova připomínám, je podmínkou, aby fungovaly ty patra pod tím. No a kdybyste chtěli takový jako jednodušší seznam, tak tady to mám ještě takhle vyčísleno. Musím zdůraznit, nejedná se o zdravotní doporučení. Nejsem doktor, takže berte s rezervou a vždy se se vším podrobně seznamte. A určitě je strašně důležité, kromě té
řekněme, přímé, těch přímých biologických vlivů a intervencí, i ta část v oblasti duševního zdraví, sociální vazeb, optimismu. Ono to samozřejmě, že se špatně řekne někdo, kdo je na tom typicky, kdo je na tom špatně biologicky, má třeba zvýšenou zánětlivost, tak jeho tělo generuje vlastně signální molekuly nebezpečí. A ty molekuly samozřejmě jsou, to vlastně vnímá i jejich mozek a oni se cítí neustále v ohrožení. Takový člověk prostě nedokáže být optimistický. Na druhou stranu, bez toho optimismu zase se neposune dál. To znamená, všechny ty věci vlastně fungují v určité interakci a je potřeba postupovat ve všech oblastech po malých kručcích a posouvat se vlastně nahoru. A jak jsem mu říkal, brzy bude možnost si třeba i komerčně nechat ten biologický věk změřit za nějaké dostupné peníze. A možná rovnou nastíním, že nám přišly nějaké otázky, tak běžná otázka je, že když teda budou vyvinuté takovéhle přístupy a terapie, tak samozřejmě to bude dostupné jen pro bohaté. A ty ostatní, ty takzvaně chudí nebo ostatní ostrouhají, že jo, bude to vláci tady budou žít věčně a podobně. Tak samozřejmě jako těm bohatým asi nezabráníme v tom, aby něco z toho využívali, ale z druhé strany se ukazuje, že ty věci vůbec nemusí být nákladné, když pominu teda životní styl, to jsou náklady. Takhle upřímně řečeno, když zavedete fasting a hladovku, tak ještě ušetříte. Ale když si vezmeme třeba ty doplňky, třeba typicky ten metformin je extrémně levný lék. To je prostě levnější než acelpirin. Když si možná zmíním ještě jednu věc, my jsme uspořádali a teď běží klinická studie, která sleduje vliv darování krevní plazmy právě na ty biomarkery stárnutí. Protože jeden výzkum ukázal, že zdá se, že ono to vlastně funguje, ono to zlepšuje organismus. Darování krevní plazmy znamená, že jdete, jak když darujete krev, akorát, že oni vám z toho odstředí tu část, která není vašimi krvinkami a tu vám zase vrací. Jednoduchá procedura a co je na tom zajímavé, ještě vám za to zaplatí. Protože ta krevní plazma se využívá k výrobě nějakých léků, nějakých vlastně derivátů a tak dále. Takže procedura, která potenciálně má omlazující efekt a ještě vám za ní někdo platí. Čili opravdu si nemyslím, že by hrozilo nějaké zásadní zneužití, že by jenom bohatí takzvaně měli ten přístup. Oni samozřejmě budou třeba mít něco dřív, ale rozhodně to u toho nezůstane. Já musím opakovat ty dotazy, jo? To bude trošku jako divný, že budu dělat ozvěnu, ale aby to bylo na záznamu. Jak je to s darováním krve, nejenom s plazmou? Tak u darování krve se zatím nic takového neobjevilo, respektive ono samozřejmě, když darujete krev, tak darujete u toho i tu plazmu, ale jsou tam zřejmě zase další efekty, které zatím nebyly prokázány. Obecně u krve samozřejmě existují různé pokusy, dokonce propojovali takzvaně mladé a staré myši a dokázali, že opravdu krev z mladé myši dokáže tu starou myš omlazovat. Z toho vznikly takové ty různé, možná částečně fámin, částečně se možná i něco takového děje někde ve světě, že někdo si dává transfúzi jakoby z mladých lidí, ale to jsou opravdu jako extrémní, jako to nemá s vědou nic společného. Zkoumá se to, ale to, co vypadá nadějně, je ta plazma. Tady tě, no právě, tady bych tě, Petře, jako odborníka poprosil, přelož otázku pro nás běžný smrtelníky, aby jsme tomu rozuměli. Dobře, tady vlastně je to téma, které mimochodem docela dobře osvětluje David Sinclair v té knize, a které souvisí s vůbec principem fungování každé naší buňky a dokonce nejenom naší, ale je to vlastně strašně prastarý mechanismus, který je v našich buňkách, který byl úplně v nějakých prebuňkách a který se dá jednoduše popsat tak, že buňka je buď ve stavu, kdy cítí nadbytek a komfort a pak prostě roste, dělí se, prostě hurá do světa, anebo je ve stavu nebezpečí, diskomfort, málo potravy a pak vlastně se uzavře a regeneruje.
To znamená, opravuje, třeba si opravuje epigenom a tak dále. To všechno ta buňka umí. Umí to krákoli buňka v našem těle. No a tady vlastně ten dotaz směřoval k tomu, že jestliže si řekneme fajn, tak potřebujeme, abychom se dožili lepšího, vyššího věku, tak potřebujeme, aby jsme se co nejvíc opravovali. Tak to je samozřejmě pravda, ale nemůžeme to dělat pořád. Jo, takže samozřejmě v extrémních variantách by to vadilo, ale spíš já bych to definoval tak, že současná společnost nebo lidstvo se vyvinulo do fáze, kdy vlastně stojí na nadbytku a komfortu. A to je nadbytek jídla, komfort, nemusí se hýbat, nemusí se vystavovat tepelným extrémům. V podstatě všechny tyhle ty faktory způsobují, že většina našich buněk je stále přepnuta do stavu hurá, rostu a množím se a opravy mě nezajímají. Takže z toho vlastně se odvíjí, že náš život patrně je i zkracován oproti tomu jakoby potenciálu, ve kterém by mohl být. A takže ono to není o tom držet se trvale ve stavu strádání, ale přepínat se do něj cílevědomně a i to, co bych řekl, že běžný moderní člověk vydrží, tak je pořád jakoby zlomek nebo pořád je relativně málo proti tomu zbytku, kdy je vlastně v komfortu. Samozřejmě pak existují látky, které nám říkají, že vlastně pomáhají přepínat ty buňky do tohohle režimu a oni taky nepůsobí vlastně permanentně. Čili není to o tom být potlačit mTOR pořád. A tam je ta druhá, že jo, signální cesta AMPK, která zase zajišťuje tu opravu, tu zase jakoby pozvednout. To třeba mimochodem dělá právě ten metformin. Ale i když ten metformin berete, tak ono to působí jen trošičku. Jo, a nepůsobí to pořád. Takže ty intervence, které jsou dneska vydefinované, spíš navracují tu původní rovnováhu, kterou ty buňky, vlastně, když si znamenáte, ono to je strašně logické, protože organismy biologické se vyvíjely v době, kdy ten svět byl podstatně méně pohodlnější. Jo? Většina času byla strádání. Jo? Jsem slyšel jeden rozhovor s jedním odborníkem na právě hladovky a podobně a samozřejmě dotazy byly, jako, do jaký míry je to jako normální tak dlouho dobu hladovět. A on říká, no a otázka je jinak. Jako, jo? Ten původní organismus nebo i ten pračlověk, dejme tomu, naprostou většinu času hladověl. A pouze ve vybraných okamžicích vlastně měl možnost se nasytit. Takže na to je naše biologie dělaná. To je přirozené prostředí, které potřebuje a pak funguje tak, jak má. Čili neděláme něco umělého, vracíme se do nějakého přirozenějšího stavu. Mě u toho vlastně napadá taková ta hezká věta, že tělo je potřeba překvapovat. To nevím, jestli to řekl zrovna David Sinclair nebo někdo. Jak ty překvapuješ sám svoje tělo? To je otázka na tělo. No, tak tady to trošku padlo, tak samozřejmě je tam to zkrácení doby jídla. Já třeba osobně začínám jíst někdy kolem poledního a určitě skončím před 6 hodinou, což jako zase není univerzální doporučení. Tady je potřeba říct, jo, pokud něco dělám já, to neznamená, že to je dobře zrovna i pro vás. Jo. Každý jsme velký individuál a je především nutné se ty věci sledovat a pokud to bude jen trochu možné i měřit toho, ty efekty toho, co děláme. Ale zkrátit ten příjem potravy na 6 až 8 hodin se považuje za docela dobré doporučení. Pak je to samozřejmě to vystavování tomu horku a chladu. To znamená, naštěstí teda v poslední době se z toho stala móda, že jo, všichni lezou do ledových řek a ledových bazénů, ale samozřejmě je tam i ta sauna. A je to opět to, že je tam nějaký ten nekomfort, který způsobí, že dochází k regeneraci. Takže variabilita, máte to i v jídle, jo? Nejíst monotónní věci. Je tam jeden faktor, který já se snažím dodržovat a který taky málo kdy se ví, že tělo nemusí ten šok zažívat přímo, ale zprostředkovaně pomocí takzvané xenohormézy. A to je vlastně něco, co se taky vyvinulo jako prastarý mechanismus v přírodě, kdy samozřejmě, já nevím, myš jako nepůjde záměrně se chladit a hřát a tak dále, ona to nemůže přemýšlet, jo? Ale ona má v podstatě schopnost nějak reagovat na nějaké signály z prostředí. A ty signály především poskytují rostliny. Rostliny mají v sobě
látky, nějak polyfenoly nebo flavonoidy jakoby v těch polyfenolů, co jsou právě ty, donedávna se tomu říkalo antioxidanty, mimo jiné, teď se z toho, že jako ta antioxidační funkce právě není tak podstatná, jako ta funkce, že oni fungují jako signály toho problému, protože ta rostlina to generuje v sobě ty látky v okamžiku nějakého stresu. Napadená škůdci, nebo je moc sucho, nebo je moc vody. Jo, naplní se těmi látkami, mimochodem na chuť je hořčejší, a ty látky, když vlastně vstoupí do vašeho těla, tak vaše tělo jim rozumí a opět zapíná ty opravné mechanismy, aniž byste museli být přímo vystaveni těm stresovým faktorům. Takže budeme jíst vystresovaný kytky a inspirací nám bude nahatá krysa, to mě tam taky zaujalo. Jason Funk vlastně byl nejdřív inspirace, vlastně Jason Funk je doktor, který vlastně pracuje i se seniorama hodně a doporučuje vlastně právě intermittent fasting, to ten přerušovaný půst a vůbec postění. A vy jste právě říkala, že dobrá věc je vlastně to nedělat pravidelně, ale náhodně, zase překvapování toho těla. A dotaz zněl na berberin, tedy látku, která je alternativou k metforminu, dá se to tak říct, a možná dostupnější, tak jestli vlastně v tomhle je nějaký výsledek, který se dá říct. Berberin se považuje, ano, že má podobné účinky, pravděpodobně neidentické, protože metformin má totiž obrovské spektrum účinků. Určitě berberin reguluje cukr, metformin. Mimochodem, zajímavé je, že proč vlastně metformin funguje, když bych to úplně laicky vysvětlil, tak mitochondrie, to je opravdu takový stroječek, který mimochodem, aby fungoval, tak tam pumpuje něco, má tam turbíny, které točejí a vyrábí tu energii. Jo, to je fascinující. A tím naším nadbytkem dochází k tomu, že ty energie nebo toho přetlaku, to je jako parní stroj, tam je moc a ona tam, mitochondrie, má takové přetlakové ventily, kterými to upouští. A ty samozřejmě fungují jenom v nějakém režimu, na kterém jsme se vyvinuli, ale ne v tom obrovském konzumním přebytku, které my máme, tak proto to přestává fungovat pořádně a vzniká celá řada těch onemocnění. A metformin tam vlastně vytváří, mění tu funkci tak, že jako umí to lépe regulovat, přidává tam nějaké ty přepouštěcí ventily. A berberin není tak do takové míry zkoumán, takže se není jistý, co je přesně tou jeho funkcí. Vlastně je vysledována ta regulace cukru. Je třeba berberin, se dá doporučit, když máte před sebou nějaký vysoce sacharidový jídlo, třeba k obědu, tak si ho třeba půl hodiny předtím vezmete a ta inzulinová reakce je pak daleko jako plynulejší, jo, a můžete vlastně si dát v pohodě jako sladší jídlo nebo prostě sacharidové jídlo. Takže, ale nemyslím si, že by byl úplně nějaký konkrétní klinický výzkum na, řekněme, tu oblast healthspan nebo té dlouhověkosti. Mě to navádí k otázce vlastně právě měření si úrovně cukru a podobně. Už jsou nějaký zařízení, už jsem viděl, že vlastně to měl někdo třeba na ruce a 3 dny pozoroval vlastně ten efekt různých jídel, protože vlastně mě překvapilo, že každý reagujeme na stejný jídlo úplně jinak. Že někdy si dáš pizzu, ty zareaguješ, já nezareaguju, tam si zmiznu, já zareaguju, ty nezareaguješ. A už je jako dostupnější třeba tady ta diagnostika, aby jsme vlastně si opravdu udělali tu personalizovanou, nechci říct ani medicínu, v tomhle případě jenom výběr jídel, který pro nás jsou vhodný a který ne? To je velmi dobrá otázka a zrovna bohužel ne, protože ty zařízení, které existují ten myslím, že Freestyle Liber, nebo tak nějak, to je vlastně senzor, který lze elektronicky načítat a u nás je vlastně možný ho dokonce si koupit jenom, když máte doktora vlastně potvrzení, že jste diabetik, jinak vám ho neprodají. I když se samozřejmě dá normálně koupit. Ono to tedy je poměrně dost drahé,
Ale správná otázka je to z toho důvodu, že ono opravdu měření té vaší reakce na různé druhy potravy je extrémně důležité v tom, abyste právě poznali tu svou individualitu. A já doufám, že prostě s něčím vlastně firmy přijdou. Vím o pár firmách, které něco vyvíjejí, ale mělo by to být jednoduché, asi ideálně možná i nějaký mikročip implantovaný po kůži, mimo Gatese teda, který budete moc jakoby načítat a opravdu někdo se diví. Jo. Jsem slyšel, jeden říkal, no já se snažím jít zdravě, no ale já mám obrovský jakoby pík cukru po brokolici. Takže opravdu těžko predikovat a tohle bude super, až to bude. Apple údajně něco připravuje v nových Apple Watch, ale to jsou všechno nepřímé metody, které se asi nebudou úplně v tomhle směru tak efektivní. Děkuju. Tak dotaz zní, jestli vlastně ve studiích jsou zahrnuté emoce, vlastně psychika a dopad teda na dlouhověkost. Ano, samozřejmě psychika je velmi často zkoumaným prvkem v těch studiích, zejména v těch studiích, které zkoumaly ty dlouhožijící lidé i v těch takzvaných blue zones, nebo těch modrých zónách, které se různě po světě nacházejí. A je to zrovna jeden z jednotících prvků, že ti lidi jsou relativně takzvaně v pohodě, jo, že žijí poklidnějším životním stylem za minimalizace stresu. Asi to není nic překvapivého. Z druhé strany je otázka, samozřejmě, jestli náhodou ten jejich klid není vyvolán tím, že jsou zároveň zdravější, ale ono, odpověď není ani jedno, ani druhé, je to prostě provázaná věc. Takže ten vliv tam je a já jsem to nakonec zmiňoval i v tom seznamu. Tak já se zeptám, ty jsi zmiňoval vlastně doktory a moje otázka je, za kým vlastně jít, kdo těmhle věcem rozumí? Protože kdykoliv, aspoň já nevím, jaká je vaše zkušenost, ale kdykoliv já jsem zašel za svým normálním obvodním doktorem, tak mě buď to považoval za magora, anebo za hypochondra. A ne rozhodně někoho, kdo mě jako pošle na solidní prostě soubor nějakých testů z krve a pak mě ještě to vysvětlí a řekne mi, co s tím vlastně mám dělat, protože samozřejmě nemám šanci bez tady medicínského vzdělání s tímhle pohnout. Vlastně jako lovím přesně, jako Sinclair zmíní třeba metformin, tak prostě už hledám, jestli se to dá koupit, že jo. To je asi jako přístup takový běžný a vlastně jako mně to přijde dost, jako jsem v tom sám nekomfortní. Jako máme tady nějaký doktory, za kterýma můžeme jít, kdo jako se nám nevysmějou do obličeje, že chcem tyhle věci? No tam bohužel ještě těch možností, a to není jenom otázka u nás, to samozřejmě platí v celém světě, tak je strašně málo. Je to téma pro, řekněme, běžné praktické lékaře takřka neznáme. A ono je to vlastně, má své důvody a tím důvodem je vlastně systém zdravotní péče, které se celá ta léta vyvíjel v tom, jak vlastně samozřejmě zachránit co nejvíc lidí. Takže jde o cest těch nemocí, které už vás ohrožují, pak pokračoval dál k nemocem, které nás výrazně omezují. A dneska samozřejmě se léčí i nemoci, které jsou třeba i okrajovější, ale ten svět těch nemocí je extrémně rozmanitý a složitý. A tak jako je složitá ta biologie, tak se o to odvíjí složitost toho oboru. A z toho pramení, že všichni doktoři neustále klesají a klesají do hloubky svých specializací, anebo pokud neklesají, tak těch znalostí je takové množství, že oni nemají často ani schopnost konkurovat někomu z vás. Když vy si zjistíte nějaký problém, tak jste za 3 dny schopni si o tom problému nastudovat víc, než bude vědět ten váš doktor. A to třeba může být i v té oblasti, jakoby na tu oblast zaměřený. Jo. Protože vy si samozřejmě přečtete ten nejnovější výzkum. On vlastně se, jestli chodil do školy před 10 lety, anebo mluví ještě, jestli před daleko delší dobou, tak ta věda udělala ohromný kus práce. A oni prostě to nemohou ani při nejlepší snaze stíhat. Čili tady zřejmě stojíme před nějakou zásadnější změnou vytvoření určité jakoby nové, on se o tom samozřejmě mluví delší dobu, sekce preventivní medicíny,
kde krápravu vytvoří prostor pro ty doktory, aby se tím mohli daleko více zabývat a posune tu péči z té oblasti pečují o nemocné do oblasti pečují o vaše zdraví. Protože to má být cílem, udržet vás zdraví a ne vyřešit v vozovkách až ten problém, když už nastal. My třeba se snažíme, třeba jsme dělali přednášky na konferenci mladých lékařů, dokonce připravujeme jakousi informační platformu pro vzdělávání lékařů, dokonce i jejich podporu, aby právě přesně znali odpovědi na tyhle ty otázky. Jo, aby věděli, co s pacientem a klientem, když tam přijde, řekne, já chci metformin, ono to prej funguje. Tak aby věděli, co se děje, proč to ten člověk chce a jestli to třeba i dává smysl a tak dále. Tak ale uvidíme, určitě to bude nějakou chvilku trvat. Mm-hmm. Čili ten dotaz je, jak přejít tady k personalizovanému intervenci z těch obecných doporučení, vlastně jak se dostat, případně si obecní doporučení jsou OK vlastně pro každýho. To je strašně důležitý bod, protože, ale to vlastně to vidět v té historii, protože k těm doporučením, které dneska vidíme, že byly špatné, tak ono se k ním nedospělo, protože by jako někde třeba nezafungovaly, ale samozřejmě ukazuje se opravdu, že prakticky všechno je extrémně individuální a to nejenom z pohledu, že jsme každý jiný, ale že jsme v každý jiný i třeba v průběhu roku, v průběhu dne můžeme být i v jiném psychickém stavu a pak prostě na nás fungují ty věci nebo ty intervence různým způsobem. Čili na jednu stranu je opravdu problém, když chce člověk jako velmi dobře něco aplikovat, tak bez toho poznání, já uvedu příklad, když chcete brát nějaké doplňky nebo jíte léky, nebo třeba jíte metformin, tak vy můžete podle své genetické výbavy na něj reagovat úplně jinak. Existuje procento lidí, který třeba, u kterých vůbec nebude fungovat. A to se dá poznat, když si necháte udělat farmakogenetický test, který samozřejmě vám přesně řekne, jak na co reagujete. To vám může mimochodem i zachránit život, protože pak byste měli něco vážnějšího a oni vás začnou léčit nějakým lékem a vy podle toho testu vlastně na ten lék budete reagovat úplně jinak, tak to může mít závažnější důsledky. Problém je, že ty testy jsou samozřejmě drahé v tuto chvíli a nejsou široce dostupné. Čili, aby to nebylo tak pesimistický, že, tak samozřejmě strašně důležitý je ten to, co vy vlastně cítíte a to, co vy musíte si vždycky dát takový to jakoby v srovnání s tím, co si myslíte, že je přirozený pro organismus, pro váš organismus z pohledu toho historického vývoje. To znamená, s čím se ten organismus asi v historii mohl potkávat, tak s tím se zpravidla vyrovná. Když je to něco, s čím se nikdy nemohl potkat, tak s tím může mít problém a může reagovat naprosto nepředvídatelně. Ale když budete postupovat po malých kručcích, budete zachovávat tu flexibilitu, takovou tu kombinaci toho komfortu a strádání a tak dále, tak tam se jako obecně asi toho moc pokazit nedá. A určitě to může pomoci. Super. Já už jsem koukal na hodiny, už mám 6:30, tak poslední dotazy. Pro video záznam potom, jak vlastně se vyznat v těch spoustu doplňků, jak k ním přistupovat a jakým způsobem třeba testovat. A že to má nějaký efekt, jestli postupně nabalovat, zvyšovat dávky, vědět, kde je ta hranice, podobně. No tak v podstatě bez toho testování to vlastně nejste schopni zjistit. A to znamená, že když uvedu příklad třeba typicky vitamin D, tak dneska neustále internetem kolují doporučení, jo, berte tohle, neberte tamto, a to je moc, a to je málo. A to je krásný příklad toho, že bez změření hladiny vitamínu D z krve, vy to vlastně nejste schopni určit, protože můžete mít genetickou odchylku, která způsobí, že musíte brát mnohonásobek dávky, kterou bere někdo jiný.
A navíc je to zase v čase různé, tady to odpovídá na tu část otázky, jestli to brát jako permanentně pořád stejně, anebo dělat nějaký. Zase u těch jednotlivých látek se to může lišit. U vitamínu D, když máte velký deficit, tak prostě ho potřebujete rychle vytáhnout. Jo? Vádí se hladina nějakých 120-140 nanomol na litr. A jakmile té hladiny dosáhnete, tak už je poměrně stabilní a pak vám stačí už jenom mírně, nebo třeba přes léto nemusíte vůbec. Jo? Ale to je příklad vitamínu D, u řady jiných věcí je to úplně jinak, že jo? Vitamin C, ten vám zase zmizí během pár hodin, takže a třeba zase spotřeba těch nutrientů, typicky když na vás leze covid, tak začnete se zinkem a s vitamínem C a vaše tělo toho spotřebuje desetinásobek na začátku té nemoci, než pak třeba v těch dalších fázích. Takže opět je to strašně jakoby individuální v čase. To, co je nejméně jisté, jsou ty bylinky, protože u bylinek, na rozdíl od těch léků nebo suplementů, vlastně vy vůbec neznáte obsah těch účinných látek. Jo, samozřejmě se řekne, ano, tenhle čaj je dobrý na něco. Jo, ale většinou nikdo netuší, kdo to pozbíral, jestli zrovna ty rostliny, že jo, byly správně stresované, jestli to tam je vůbec, anebo jestli to tam není hru 10x tolik. Že jo. Takže tam vlastně bez té zpětné vazby nepoznáte vůbec nic. A vůbec nejhorší je, když samozřejmě mixujete víc věcí dohromady, což je ale normální v životě, protože mixujete i normální jídlo, svůj životní styl a tak dále, psychiku. A tomu se říká jako komplexní intervence a to je takový svatý grál, jak to vlastně umět odhadnout a pracuje se na nějakých metodách založených na umělé inteligenci, ale od toho jsme ještě teda opravdu hodně daleko. Takže spíš opatrnost, nemixovat moc věcí najednou, ale ne, na druhou stranu z principu, pakliže cílíme na něco, jakoby reverzi nějakého stárnutí, tak jestli o nějaký stupeň zestárnete za 10 let, tak samozřejmě nemůžete očekávat, že za 2 týdny se vám to vrátí po nějakých brinkách. Že jo. To samozřejmě bude trvat, asi sice jsem uváděl příklady, které jakoby znějí rychle, ale to jakoby je limit. To neznamená, že když ten přípravek budete brát 2 roky, že obmládnete o 20 let. Jo. To je prostě tam je nějaká mez účinnosti nebo efektu a pak zase je potřeba pracovat na jiných prvcích té pyramidy. Takže kolik a jaký měření na sebe aplikuješ, včetně rozpočtu? Účtenky nemusíš. To jsi to hodně zjednodušil. Já určitě jako nejsem jakoby referenční osoba, protože samozřejmě mám přístupy k věcem, které jsou třeba v fázi testování, takže jako to neznamená, že je běžně kupuji, ale faktem je, že tahle oblast se rozvíjí a jsou nějaké jakoby stupně měření, které dávají smysl a které se i mění v nějakou rychlostí v čase. Jo, a když bych to jako vzal jako základ, tak určitě je potřeba začít na úrovni genetiky, která je relativně dostupná třeba přes takové ty služby typu MyHeritage nebo ty, co dělají vlastně genealogie a tak dále. Ono sice to jako nepotřebujete, ale oni vám dají ten soubor, respektive oni mají dokonce jakoby v cloudu servis, který pak můžete napojovat na různé další služby, které jsou často třeba univerzitní a zdarma, a oni vám udělají tu interpretaci. Samozřejmě ta interpretace, když bychom to vzali správně, tak interpretovat DNA si sami byste si neměli. Takový ten lifestyle vám může interpretovat nějaký odborný poradce a třeba DNA interpretace z pohledu nemocí, to může dělat jenom lékař.
Takže to je takové upozornění, ale ta genetika je asi základ. Já už jsem si ji nechal udělat někdy před 10 lety a mimochodem pomohla řadě věcí, třeba i vyřešit pomocí do značné míry celiaky mýho syna a tak dále. Ta genetika se jako nemění, ta je fixní, jo, ale nad tím samozřejmě sedí ta epigenetika a tam existuje třeba ten test DNA metylace, který už dneska je dostupný, ale bohužel v cenách, já nevím, od 200 do 400 dolarů, čili relativně drahý, ale už si ho můžete koupit, ne u nás, nebo respektive můžete si ho koupit samozřejmě ze zahraničí. My se snažíme v rámci jednoho projektu ten test dostat na, já nevím, prostě desetinu ceny, ale to ještě bude trvat 2 roky možná, nebo rok až dva. A ta DNA metylace, to je něco, co jako asi má smysl si změřit periodicky, třeba s odstupem půl roku nebo rok. A tam přesně uvidíte to, jaká je ta vaše trajektorie. To, co dělám, je v průměru, mi prospívá a nebo ne. Jo, samozřejmě je to ten průměr, vy přesně nevíte, který z těch prvků vám prospívá, který ne. Pak existuje další test, který taky dělá jeden z firm portfolia našeho fondu, anglická firma H-Curve, která vlastně zkoumá proteom, to znamená proteiny, skladbu proteinů z vašich slin. A ten je trošku zajímavější v tom směru, že on vám dá spektrum signálů právě v různých segmentech toho, těch hallmarks of aging, těch kategorií. A vy už trošku můžete víc zjistit, že třeba s mitochondriama jste na tom dobře, tam máte třeba jako takzvaný zpomalený stárnutí, ale třeba v té proteostáze jste na tom hůř. Jo? A teď už se lze dohledat různá doporučení, která vlastně směřují k tomu, jak tu konkrétní oblast, která třeba není úplně korekt, tak si zlepšit. Čili to je test, který taky má smysl dělat třeba jednou za rok, stojí bohužel opět asi 200 liber nebo něco takového. Mimochodem, u nás existuje dobrý informační server firma Code of Life, celá řada doporučení, Veronika Lester, a oni také jsou schopni zorganizovat skupinové testování touhletou službou, protože tam bohužel to není jenom cena toho testu, ale i cena té dopravy, protože ty sliny je potřeba odeslat do americké laboratoře expresně a to samozřejmě pak může stát dalších hodně peněz. Takže tam je případně možné se obrátit. A pak to jsou takové ty věci, které se mění pomalu. A pak samozřejmě máte testy, které musíte dělat častěji, to jsou především krevní testy, typicky ta hladina vitamínu D, ale už jsou u nás i někteří doktoři, kteří dokážou předepisovat laboratorní testy pořád teda v tom spektru těch většinou jakoby placených, které vám řeknou daleko víc o vašem zdraví, nějaké lipidové spektrum, prostě věci, které dokážou prozradit to, jaký je vlastně, řekněme, ten váš aktuálnější stav. I když samozřejmě zrovna vaše krev se mění vlastně každým okamžikem, takže je to jakýsi snímek, ale dokáže vám to dát daleko víc. No a pak jsou tady metody, které už dneska se rozvíjí a které se dají taky dobře doporučit. To jsou různé ty variables, to znamená, samozřejmě můžete třeba sledovat průměrný srdeční tep. A tam jsou zajímavé výzkumy, které třeba říkají, že když třeba takzvaně na vás leze nějaký problém, tak ho lze odhalit třeba i tím, že váš průměrný srdeční tep je zvýšený v předchozích, já nevím, 3 dnech. Čili pokud budete mít nějaké jako lepší vlastně takovýhle zařízení, tak už třeba časem dokáže vám signalizovat, že něco s váma není úplně v pořádku. A velmi dobrý je měření takzvané variability srdečního tepu, heart rate variance, což trochu kontraintuitivně znamená, že ten váš tep čím je variabilnější, tím je to lepší. To je známka vašeho jakoby zdraví. A naopak, čím je takový jako unilejší, tak tím to znamená, že máte větší problém. Ono to není úplně jednoduché to měřit, protože správně by se to mělo měřit za nějakých jakoby stabilních podmínek a v klidu, ale nicméně, pokud máte nějaké modernější zařízení, nebo Oura Ring, že jo, to je takový prstínek,
který má tu výhodu, že ho můžete mít na sobě poměrně dlouho i přes noc, tak to měří v noci, doplní to údajema o vašem běžném tepu, o kvalitě spánku, tak to jsou všechno faktory, které vám signalizují, že jdete správným směrem. Typicky se vám bude stabilizovat třeba spánek, když se budete zlepšovat. Jo? Naopak spánek, byla tady ta důležitost toho spánku, pakliže třeba by vám doktor řekl, že jste v prediabetickém stavu, což se může stát i mladým lidem, tak to klidně může být vyvolaný tím, že jste se 2 dny pořádně nevyspali. Jo, to je taky poměrně zjištěný, že stačí mít hodně málo spánku 2 dny a dostanete se v těch biomarkerech do prediabetického stavu. Takže tyto kontinuální měření, to už podle toho, když někdo sportuje, tak asi už ví přesně, co dělá. A dneska vzniká celá řada firem, která vyrábí vlastně nebo pracuje na aplikacích do mobilů, která jsou schopná všechny tyhle ty data dávat dohromady a vlastně vám z toho jakoby odvozovat nějaký výsledek, nějakou jakoby informaci, která bude pro vás čitelná, protože upřímně řečeno ani odborník, nebo ten, kdo se neby nedělal nic jiného, než se bude sledovat, tak nedokáže takový množství dat vlastně interpretovat a dát vlastně do správných souvislostí, takže ta umělá inteligence nám v tomhle bude muset pomoci. Díky moc. Tak ještě. Jo, nepadnul průměrný rozpočet, kolik do toho teda investuješ. No jak jsem říkal, asi to není o mě, ale myslím si, že by člověk do jakoby toho test DNA, to je jednou za život, že jo, takže to asi nemusíme počítat, ale ty průběžné testy, tak 15-20 tisíc za rok asi se dají ty testy, které jsou relevantní pořídit. No. Pak samozřejmě druhá věc, když si spočítáte, kolik dáváte za různé, kdybychom řekli tady ty suplementy, o kterých jsme mluvili, ale člověk, takový ten běžný člověk, který jakoby šetří, tak utratí neuvěřitelné peníze za suplementy typu, který má léčí běžný prostě choroby virální nebo prostě nastydnutí a bolí mě v krku a tohleto a támhleto a nekvalitní vitamíny. Za to lidi vyhodí takové sumy, že kdyby místo toho vlastně šli tou správnou cestou a koupili si ty kvalitní suplementy, tak vlastně ve výsledku neutratí víc, ale hlavně budou zdraví, nedojde k těm nemocným stavům. Já jsem třeba nebyl nemocný posledních 20 let. Vlastně prakticky s ničím. Hezká tečka na závěr. Tak, díky moc Petře, díky moc za dotazy. Tak, čeká nás klíčová věc, cena. Ty brďo, ty jsi vyrobila i dokonce losovátko. No tak, Petře, vytáhni. Takže mám tahat. No úplně geniální. Oksana Ondříčková, tak vyhrává tady Davida Sinclaira. Tak český se můžete zbavit a máte to v angličtině. Tak jo, ještě jednou děkuju Petrovi za skvělý průlet. Určitě tady ještě chvíli zůstaneme a pak se přesuneme i do kavárny Hlína tady v kampusu, takže kdo budete chtít ještě pokračovat, tak můžete, já vám to popíšu vlastně i kampus Hybenská jako prostor. A nicméně, teď bych ještě rád taky poděkoval Veronice Hisingerová, která to vlastně organizovala, Klára Nechýlová tamhle vzadu, která vlastně manažovala PR-ka, texty a všechno, aby se to vůbec stalo. A tam neviditelný je Filip Liška, který vlastně zařizuje, aby to bylo dobře natočený. Takže vám všem třem strašně moc díky za tuhletu akci. Je to trošku kouzlo a zázrak, že se nám to povedlo poprvé v těchto prostorech bez zaškobrtnutí, bych řekl. Takže moc díky a klidně zůstaňte a pak se s náma přesuňte a hlavně tobě, Petře, ještě jednou díky moc.